Tak, dneska budu dělat ostravskou klobásu. Na ostravskou klobásu potřebuju 3 kg kýty vepřový, 2 kg vepřového boku. Kýtu jsem nakrájel nožem a bok jsem namlel přes osmičku šajbu. Dál budeme potřebovat 125 g soli, 3 g rychlosoli, 15 g dextrózy, to je řeznický cukr, 15 g drceného kmínu a 10 g česneku, buď to českýho, anebo granulovaného. Vepřový střeva, kalibr 34-36, kulér, tím se to potírá, to je karamel, provázek, jehlu, plničku. Tak, já se dám do díla, potom vám ukážu, jak mám naplněný klobásy. Tak, dílo mám naražený ve střívku, teďka vezmu jehlu a pořádně to propíchám, vyženeme z toho vzduch, ten tam nechceme. Až tohle to udělám, tak začnu s přetáčením. Mám na to udělanou takovou mašinku, už jsem ji v jednom videu ukazoval, takže se hned do toho pustím. Tady už mám několik klobásek hotových, mám na to udělaný takový, já to říkám, rotační kalibr a funguje to, je to jednoduchý. Prostě si naměřím dílku, tady mám 16 cm, zmáčknu, otočím, tadyka nemůžu, držím kameru a jedu dál, jednou tak, abych to měl všechno stejně hezký, pro někoho zbytečný, mně se to líbí zase takhle. Klobásky mám zatočené, teď je povesím na hůlky a natřuju je tadyhle karamelem, nechám to oschnout a půjdou do udírny. Tady máme natřený klobásy kulérem, natírám ty ručně štětečkem v misce. Ideální je prostě ještě tu klobásu, ještě pořádně, jo, po celém obvodu rukou, čistou, umytou rukou hlavně, pořádně, aby to bylo všude natřít. Klobásy mám natřený a teďka je vložím do vyhřátý udírny bez kouře, aby uschly. Až uschnou, tak pustím kouř a budu je udit. Tak, klobásky mám daný v udírně, mám tam nastavenou teplo 72 stupňů, zatím bez kouře. Až uschnou, tak pustím i kouř. Vzadu mám žebra a nějaký buček pro kamaráda. Klobásy byly teďka něco přes 7 hodin v udírně na 72 stupňů, ale ani tak nejsou hotový. Ještě se musí odvařit ve vodě zhruba hodinu na stejný stupně 72 stupňů, pak je šoupnu ještě na chvilku zpátky. Klobásy budu teď zhruba hodinu odvářet na 72 stupňů. Tak, klobásy už mám odvařený. Odvářel jsem je hodinu na 72 stupňů. Ochutnal jsem je, jsou výborně šťavnatý. Teď už je jenom osuším, tak 20 minut a půjdou ven. Tak, klobásky mám po 20 minutách osušený. Teď je nechám vychladit a pak ochutnám. Klobásky druhý den po vyuzení jsou vychlazený, teďka jsem udělal řez zkušební, ochutnal jsem, jsou šťavnatý, i když se trošku rozsejpají, ale to vůbec nevadí. Na chuť to nemá žádnou vliv, takže já jsem spokojený a pokud budete zkoušet, tak vám popřeju jenom, ať se dílo daří.